26. januára sa v priestoroch Kultúrno-osvetového centra uskutočnilo stretnutie predstaviteľov mesta Holíč so zástupcami Juhomoravského kraja. Išlo o premiérovú návštevu novozvoleného hejtmana Bohumila Šimka v Holíči, ktorú so svojou delegáciou uskutočnil v rámci prvej oficiálnej zahraničnej cesty v hlavnom meste a v Bratislavskom samosprávnom kraji. Tak jak čeští prezidenti a premiéři jezdí poprvé jako k svému nejbližšímu, to znamená na Slovensko, tak i my jsme přijeli dneska na Slovensko jako v první vlastně cestu zahraniční a vzhledem k tomu, že se Zdenku Třambalem se známe léta, tak jsem považoval za zcela nutné a nevyhnutelné ho navštívit a pozdravit ho u příležitosti vlastně první návštěvy a jsem za to rád, protože si myslím, že jsme přátelé a tak by to mezi přáteli mělo být. My samozřejmě vždycky říkáme, že radši jezdíme k našim slovenským přátelům, než na Prahu, že je to blíž do Bratislavy, než do Prahy. A já si věřím, že to tak bude i do budoucna a že ty dobré vztahy, které máme, ještě prohloubíme. Primátor svojim hostem okrem jiného přiblížil historii města a v této souvislosti tiež významných habsburských panovníků, kterých letné sídlo bylo na Holíčskom zámku, kde sa toto prvé spoločné stretnutie oboch predstaviteľov uskutočnilo. V rozhovoroch sa obaja predstavitelia dotkli aj niektorých spoločných tém. Patrí k ním i dlhoročná cezhraničná spolupráca na úrovni krajov a v prípade Holíča tiež partnerstvo s mestom Hodonín. Víme, že je tady problém dlouhodobý, který řešíme a řešil jsem i já v době dávno minulé, což je ten mostík, ta lávka mezi Kopčany a Mikulčicemi. A já věřím, že se snad už konečně nám všem podaří tenhle projekt, na který jako myslíme, dotáhnout do nějakého vítězného konce a že snad v nejbližší době snad už kopneme a postavíme to a propojíme takhle tyhle dva subjekty. Podľa slov juhomoravského hejtmana sa v nadchádzajúcom období aj na úrovni krajov otvára priestor pre ďalšie formy spolupráce v rôznych oblastiach. My jsme dneska na ambasádě v Bratislavě se dozvěděli, že vlastně Hodonín by měl být místem, kde by mělo být vybudováno pracoviště, které by mělo zastřešovat všechny ty složky HZS v rámci slovenské hranice, takže jsem velmi rád, že to zrovna bude v Hodoníně. A ta spolupráce s tím Holíčem se nabízí. Já bych nabízel, že na konci tohoto roku bychom mohli udělat nějaké, bych řekl, příhraniční cvičení. Ty cvičení samozřejmě probíhají, ale pojďme vyzkoušet a zkusit nějaké nové metody práce. Ako pozitívum vníma najvyšší predstaviteľ Juhomoravského kraja aj avizovanú výstavbu multimodálneho logistického centra pri Hodoníne, súvisiacu s vybudovaním riečného koridoru Dunaj-Morava. Samozřejmě já to vítám, chtěl bych, aby se to stalo. Samozřejmě je to věcí financí, tak jak skoro všude. Když by se na to našli zdroje, přivítáme to, uděláme pro to maximum a samozřejmě by to zase přitáhlo do toho regionu další firmy, zvýšila by se efektivita, zaměstnalo by to další lidi, takže zcela určitě přínos a pokud by se to podařilo, tak na výbornou. Účastníci stretnutia si tiež spoločne prezreli priestory novozrekonštruovaného objektu bývalej tabačiarne, ktoré slúžia mestu i verejnosti pre účely širšieho využitia. Obaja partneri si na záver vymenili reprezentačné dary a hostia zväčšnili svoju návštevu zápisom do kroniky mesta.